Zajímavou myšlenkou se může pochlubit střední průmyslová škola elektrotechnická v Plzni na Slovanech. V prostorách místní tělocvičny se uskutečnil druhý ročník 24hodinového futsalového maratonu. Netradičního klání s názvem Baboon Cup 2008 se zúčastnilo 6 týmů tvořených studenty Elektra, Technického lycea a oboru informačních technologií. Hrálo se opakovaně každý s každým, přičemž jeden zápas trval rovnou hodinu. O náročnosti takovéhoto systému netřeba pochybovat. Už jsem dostal křeče fakt všude, po celém těle. Hrozně namáhavý, dobrý zážitek určitě. No. Bylo to dost náročný. Nejlepším střelcem futsalové 24hodinovky se stal Jakub Eliáš, který zaznamenal 33 branek z celkových 371. Recept na to, jak se stát nejlepším střelcem, je podle něho veskrze prostý. Kluci mi to dobře připravovali, tak jsem to tam jenom uklízel, no, docela v pohodě. I přes velkou náročnost by pořadatelé tradici turnaje rádi zachovali, a tak držme palce, aby se jim to podařilo. Zprávy jsou u konce.